Chcete se projít tropickým pralesem, vyzkoušet si chemické pokusy, naučit se nějaké exotické písmo nebo si postavit vlastní funkční město? Zkrátka prožít vědu naplno? Přijďte na Veletrh vědy. Čekají vás science shows, přednášky, třeba na téma Před radiací se neschováte, nebo kosmické příběhy s Krtkem, různé pokusy a dílny, nebo diskuze, třeba na téma COVID, fakta nebo emoce, nebo jak uživit 8 miliard lidí. Také různé exponáty, třeba i ty, které Akademie věd vystavovala letos na Expo v Dubaji. A hry. Můžete vyzkoušet třeba únikovou hru, přísně tajný výzkum, nebo projít Jedi Academy a mnoho dalšího. Největší vědecká událost v Česku nabídne expozice více než 60 vystavovatelů spořádající Akademie věd i soukromníků a univerzit. Můžete prozkoumat svět hmyzu, zjistit, jestli se dá vyrobit senzorický čip z čokolády, co spojuje vědu a armádu, navštívit tibetský slavnostní stan a naskočit do trenažáru stíhačky, vyučit chemické hádanky. Zkrátka, Veletrh vědy natchne děti i dospělé, ty, kteří vědou příliš nežijí, i experty. Přijďte na výstaviště Letňany v Praze 2. až 4. června.